Takže čau, teď jdeme z města, omlouvám se na nějaké, co jsem dám to něco, ale možná něco jo, jak jsme šli do města a teď jdeme asi tak, teď jdeme do chatky, nemůžu. A máme tu velké vlny, že já nestíhám natáčet druhým mobilem. Já nestíhám nic dneska. Já jdu blíž. Vůbec nestíhám. Ty vlny jsou teda nádherný, musím říct. Takže tak, uvidím, jak dojdeme to, tak asi budeme jíst, protože jsme vůbec nejedli dneska. Maximálně oběd. A počkat. Takže tak, no, takže jsem natočila takhle tak a asi nevím, asi už jdeme, no. Protože už toho jenom je jedna babička a už jsem teďka málo nadělala huby. No ale dobrý. Tak asi teďka jdeme dom a jinak nevím. Mami, úsměv. Babi, úsměv. Vidíte se? Ne. Teď? Teď. Teď. Já jsem zjistila jednu chvíli, že se svohla a nevím, jak jsem to teda vyfotila. No. Tak a už to vypla? Ne, netáč. Tak to vypně, si to přestane točit. A tak viděla jsi to, co jsem tam udělala? Ne. Takže tak, no a teďka jdeme do chatky, uděláme si jídlo a jdeme asi k vodě. Tady to vypadá, že tady budou sprchy. Sprchy? Já myslím, že ne, že to bude na přehlídkách, ale že tam bude závěr. Tak jdeme, děvčata? Jdeme, děvčata. Už to vypíně a podívej se. Takže čau.